Uhu! OK, jsem tady. Dobrý den, dobrý den. Čau lidičky, nazdar, nazdar. Tak, jsem zazumovaný. Ahoj! Ahoj kamarádi, jak pak se máte? Jak pak se máte? Já tady ještě dojíždím novinečky. Docela podstatně. A... Už je to už asi slyšet, co? Tak, Uh, ahoj, her, guys, jo, už druhý den od 6.00. Kolik nezdáváš SAPS? 0.00. Nula. Nula. 18 18.00 jsem to zapnul, takže opět uh, se to vyplatilo, opět uh, jsem se donutil. Ty jsi to dokázal! Technicky za to bys si případně opočítal až potom vím odpočtu, ale budeš, já, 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 já vím, já vím. Ale tak, jako když už to zapnu, tak se tím donutím. Kolik nezdáš? jo, to už jsem četl. Laberfronte, děkuju moc. Reform D na 28 eh, měsíců Rýsab. Děkuju, děkuju, děkuju. OK, lidičky. Dneska se koukneme na nějaký novinky, zítra je vole, takže... Eh, zkontrolujeme klipy, konečně taky správně. Šedlový, tak jsem se stal jedním. A nějaký Co? to videjko, no. Meška šurák. šuráku. šuráku že o 18 zapneš a o 15 se objevíš. to některým lidem se prostě nikdy nezavděčíš. Prostě. Děkuju za 90 tisíců. Šoksik. Děkuju moc. 92% sabu, ano, ano. Skoro tam ta jedna minuta byla, ale no, opál tak jako. Super v Under a tak. Jo, jo, v Helldivers pořádná finta. Mysleli jsme si, že jsme totálně vymlátili ty automatony, bohužel. Přišla velká invazní síla, desetinásobní počty. A teďka tak jdou přímo do. na naší planetu. Je to scary. Ale je to, je to hustý, je to hustý, že tak takhle to funguje. Man tady po do době dal děkuji moc. Ještě děkuji. stejně k druhému místu. Aha. Na jsme určitě neuvařili žádné překvapení kules. To jo. A... No to je skvělý, už byl druhý druhý v pac no, nešlo nic, nešlo nic, nevím proč. Asi to v, těch, v tom finále vždycky čouknu. Tak jo, i když tak se nebavu od Medmunku, tak mám na medmunk.gg herdin další artík, jo. Opět pekman, opět druhý. příště to už určitě vyjde, herdiu. Hej, já jsem měl takových proher v turnajích, že teďka to druhý místo, já jsem byl fakt jako spokojený s tím. Jo, zabojoval jsem, s, jako v tom finále jsem trumfnul svůj personal best, nebo aspoň jsem ho dosáhnul znova, takže jsem věděl, že jako jsem podal dobrý výkon, ale Maze byl hot lepší, no. Měl skvělýho kouče, ten jeho zvejra to tam měl nafetovaný, měl zapamatovaný paterdy, prostě světové rekordy. Ale jo, no, nešlo nic, děkuji za rýsa, Bedmonku. A samozřejmě i vy můžete na medmung.gg herdy na objednat si tam skvělé vitamínky pro gamery, který dodají game jako jsem já, který celý den šedí na je důležité vitamíny. To, co potřebujou. Aha. Okay. Děkuji děkuju moc, děkuju. vážím si to. Medmung podpoře 15 subama, děkuji. Děkuji, to to je firma, to je rado spolupracovat dlouhodobě s tím. No pak samozřejmě můžete dostat tady tohleto, což vám nahradí vitamíny, které nedostáváte, když nejste na sluníčku, takže tak. Tak, KDA a pak samozřejmě uh, Monk, uh tablety, které vám dodají energii, uh, když potřebujete po dlouhý gamingový session nebo prostě před nějakým turnajem se pořádně napumpovat místo kafe a ten Drive vám to dá jakoby postupně ne naraz, abyste z toho byli vystresovaní a tak. Medmung zaplatil tvých 15 minut čakání. E, to je pravda, no? To je pravda. Dneska to zasponzoroval Medmung. Dneska to zasponzoroval Medmung. Děkuju moc. Nikdo tam je zatím profil, zdravím tak či tak. Zdravím, pozdravujte Michala. Medmong vždy zachránce, je to tak, je to tak. No, a jinak koukám, že jsem dostal klíč na Manor Lords. Nevím, jestli to už můžu hrát, ale rád bych to vyzkoušel. No. To mám hodně předčasně. Já jsem za to recenzent dneska. OK. Tak jo, lidičky. Koukneme na ty novinky. Já teda nevím, uh, já ještě nemám seřazený, protože jsem nestíhal. Bránili jsme s Myškou a domstem demokracii. Jo, a ve 20.00 dáme susy, husy, zase po nějaký době. Um, teďka moc nestreamu to RDR, protože tak jak přemýšlím, co s tím budu dělat, jak to, jak to, budu provádět, takže místo toho si to dáme s lidma, se kterými bych to RDR -ko normálně hrál, no. Můžete je znát z toho, uvidíme, jaká to bude sranda s nima. S RPčkařima, Manor Lords, zahraj to hned, já nevím. Já nevím, jestli můžu, víš? Já nevím, jestli můžu. Tak mám tady nějaký záložky. Je tady Babiš. Takže já bych tam jednul Babiše, jak je dná ve sněmovně. zase tam mával toaletním papírem. Zase bizar trošičku. Poslám si ještě tento týden znění vymezení trestného činu znásilnění. To je dobře, ale proč kurva tam je Babiš s toaleťákem? Proč tam je babiš s toaleťákem? Bude tam i mamka. Hej, jako, jako mohl bych říct mamce, no. Počkej, já ji napíšu. Já, já ji napíšu. Mamka, mamka musí být na husy prostě, no. Moment. Jestli jebe messenger. Husy s rpc bude bez, srpit v husák bude prdel. Já doufám, že se rpit nebude. <laughs> Jak chceš kurva rpit susy husy? Ale je fakt, že lidi, co RP, tak umí erpit a je jakože lhát, víš co. Umí erpit na to, že situace... Já se nemůžu dopsat mojí mámě. End to end encrypted. Message and calls are secure with end to end encryption test. The person is unavailable on messenger. Mami! Mami, zapni si messenger! A bude tam ta tvoje RP přítelkyně Pepe love. za A já žádnou RP přítelkyni nemám momentálně a za B pokud myslíš Darcy tak ta tam nebude no Darcy už nějak nehraje tak zdravím Pavlíku ahoj ahoj Opět tady máme komunitní slečnu od Andulí. Zdravím, zdravím. Proč jsem zapl to Red MK? Mě jebe normálně. Mě jebe, force and insane. Ale já jsem chtěl zapnout babiše. Já mám ty záložky? Jsem totálně zmatený, rozhodili jste mě. Kokoti. Tak. No. Potom tady mám pro maminky. Dětské piškoty. Dětské piškoty Opavia, tradiční piškoty, mají 120 gram. Kolik stály za naší vlády, za Babiše, piškoty? 16 korun. Dneska ráno jsem je kupoval za 27,50. Tak to, vážená mládež, co tady sedí, trojčlenka, to jste se učili, sedmá třída, základka. Ne? Tak to jsou ty ceny, ne 2%. No. Ach jo. A teď co? Toaleťák. To taky používáme každý den. Tak kolik stál toaleťák za? Proč vlády? Ale. Kolik? 92 korun. Kolik stojí teď tento klasik? To asi nebude. 161. No, tak víte. No a co ty léky, maminky, Panadol pro děti, jahoda, jo? Za nás stál 127, teďka stojí 229. Tak kolik je to procent? Když vyšel článek v médiích, že máme největší nárůst léku v Evropské unii, tak ministerstvo řeklo, že nesoutě, nesouhlasí. A co Modafen? Nedávno jsem byl nemocný. Za Babiše 200 korun, za Fiali 329. No, tak to jsou ty ceny. Ach jo... 92 za roku, hej papíru, to má nějaký ultra mít 20 vrství, ne? <laughs> jo, teď se expouzdu, ty vole. Že standard pro něj hajzo papírové je takovej, hle. No ale já jsem vám neukázal to, co jsem si tady vykoustl včera, ty ve. Paní nějaká vyšinuta. On způsobí tu inflaci a pak si radě stěžuje. No ne, tak jako ano, nějaký věci způsobila jeho vláda, ale nějaké věci aj jako jsou geopolitické, nebo globálně, globálně takhle. Takže inflaci teďka prožívají všechny možné státy. Některý třeba v Jižní Americe nebo ty ostrovní Kuby a ten druhý, tak tam je to úplně semlelo. Kou, budeš volit do Europarlamentu? Ty vole, no. Možn já jsem nikdy Europarlament tolik nehrotil, asi bych chtěl, vidíš? Tak. Reichl má do své strany nový přírůstek. Hádejte, kdo to je. Vidíte jednotlivé kandidáty, kteří právě jsou účastní na naší listině oni se vám postupně představí a řeknou vám svoje důvody, proč se rozhodli kandidovat za naši stranu právě do Evropského parlamentu. Já jsem se rozhodl kandidovat za stranu pro Evropského parlamentu z důvodu toho, že bych chtěl, aby se zlepšily určitě podmínky sportovců českých a národních zájmů. No a já nejsem, nejsem žádný řečník, takže... <tějí> dobrý, do. No. Super. <tějí> to je dobrý. paráda, ano. Ano. Sk určitě chceš mít v parlamentu člověka, co o sobě v jeho rodném jazyce řekne, že nejí žádný řečník. Přesně. Já do diskuzi, když si dostatečně kvalifikovaný, by na seminář jsem si pozvat někoho, kdo má na volbách do europarlamentu. Je to tak, no. Je to tak, proto k tomu jenom řeknu pár vět a jdeme dál, abyste náhodou nestratili pozornost. Tak. Ty ve uplatný ružička, já tomu, je, je to, je, je, to bizár, je to fakt bizár. Ružička byl ten, co náš tým dovedlo k olympijskému vítězství, ale ne? Jestli se nemýlím. Nebo tam možná hrál? Už vůbec nevím. Byl tam, byl tam myslím kapitán, že jo? Jo, jo, jo. No tak Hašek jde taky do Senátu, myslím, no. Tak musí to být nějakým... Prostě ten balans tam musí být, no. Tak. Bude mít úpravu trestího zákodíku. Nelekněte se. Jo, není tady nic hambatýho. Je to jenom o tom, že se konečně tady řeší legislativně, to fejkový porno. Jo. Umělá inteligence je schopná z jiné fotky obliče člověka vytvořit sadu pornografických snímků. Když člověk výsledek umístí na internet, může někomu zničit pověsty psychiku. Zákony a to zatím krátký změnu přinese novela trestního zákodíku. Od, příšť, Od července příštího roku výroba a šíření takových podvrhů bude trestným činem. Takže kolik? až pět let. Je zajímavý, že nikdo neřešil Photoshop třeba nebo deepfakey, ale to nebylo schopný dělat tolik lidí, takže, takže teďka už je potřeba to nějak jako zasáhnout. Čet, já se vás musím zeptat, jak moc slyšíte ten media share? Počká, já, se zapnu svůj stream a já to poznám. Já to poznám, jak moc to je. No, teď jsem to nestihl, to už tam nebude hrát ta hudba. Halo? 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 Ok, abych řekl, že to jde docela slyšet, no. Dobrá. Ok. Akorát neruší, ale slyším ho. Mhm, dobře. Alright, je tam nějaký podklad. Fajn, fajn, fajn. No, kde jsem to chtěl být dál? Jo, šíření falešného porna, Kráva utekla v Německu, nebo co někdo tady poslal. V Německu k, kráva přišla, nebo dovedli krávu na čištění kopit v Drolshagenu a potom utekla do obchodu, nebo co. <laughs> Dobrý den. <laughs> Aha. No tak to no. A Pavle, jak se teďka vyhonit na moji šílerku Mami Maláčovou deepfakem. Ježíš Maria Franky, ty vole. Já si tě nechci vůbec představovat, jak honíš, když zvnám tvoje porno preference. Fakt ne, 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 mi to do hlavy. No, řeší se ještě tahle ta kontroverze. Nizozemský Tilburg, Zábavní park Efteling. Předělali tam sochu, nebo no asi figurku šípkový růženky, a zda šípkovou růženku pamatuju ne jako blondýnu, ale nestěžují si, nestěžu si. Oni jako udělali remake takový, jako remaster. A prostě, <laughs> chápu, proč jsou lidi na sraní, no. Tohle to vypadá prostě jak středověká princezna. Taková. Taková sněhůrka, prostě přirozená krása. A oni zvětšili kozy, udělali z ní... Udělali z ní prostě... Prostě barbínu, no. Šípková kozenka. <laughs> jo, no, jak se, jak se jmenuje to porno? Sněhurva to je. Do, do slova sněhurvu z ní udělali. Trstá kokosáky pod šaty. To no, to doslova ani není, to doslova ani není možný aby někdo bez plastiky dělal takový cecky, když leží. Veda že by pod prsenku prostě vystuženou, ale to v té době nebylo prostě. Tady <laughs> tam jsou <vstav> kolena. <laughs> Sněhu dva a sedm prca z jo. Mm -hmm. no, takže tak. Co vlastně lidi, co, živé diskuzace ní sítí na se nechali dlouho čeká, Dosloutali se poté, co pak naši jeden fotograf, kterému zina neušla. Takže lidé si myslí, že jí narostly nejen vlasy. Dostala šokující prsa. Jak mi otevře oči, tak pozná, co je to puša pod prsenka. No to není jen puša pod prsenka, to je extrémní push-up efekt tohleto. Hlavně nemá je moc nízko, docela lajdáky. What? Ne, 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 ne. Nemá je nízko, kámo, nemá je. To je prostě takhle Takhle úplně, takhle vypadají ženský, který jsou prostě delší, hej. Nemá je nízkého, prostě nemá jenom 4, 160 centíáků, víš co. No. Tak. Máme tady uh, opět Nelu Liskovou. Opět dostala strestáno, opakované deonestující výroky. Jo, počkej, aha. Pamatujete si tu pirátskou poslankyni Olgu Richterovou, jak se rozplakala? že Lisková šířila dezinfo, že piráti prostě chcou nastěhovat migranty do lidem během voleb. No tak až teďka jako jsou to rozhodl vlastně o jim trestu. Vyměřili podmínku. Wow. Samozřejmě dělala ještě další věci. Zatím není pravovocný. Ten soudní systém to se táhne menší jak než tři, má. Tři, menší než tři, menší než tři. Děkuji za 10 měsíců, kukuričko. Můžete mi ku... Franto, kde je ten Franta? Já potřebuji do vysvětlit, co to je za hlas. Můžete mi někdo říct? Menší než tři, menší než tři, menší než tři. To nejsem já. To nejsem já. Je to normálně... Proč je to zdí jako Jane z toho RPčka? To je jako totální sojboj, takže Pavel, ne, to je žena nějaká. Oh, oh, odcházím. Oh, oh. Menší než tři, menší než tři, menší než tři. Na zvrácný.cz je porno s telou liskou, jak jí psí ze misky, jmenuje se to Putinova čupka. Jo, to jsem viděl, teda neviděl, to jsem neviděl, o tom jsem slyšel. Ano, o to, tom jsem slyšel, je, je to pravda, no. Je to pravda. To je opět bizarní človíček docela nový to. jo, uh -huh. to už je pase. Počkej, počkej, takže se nemusím nechat těch 13 utečenců. Vat, nerozumím, jdeme dál. Tak. Jo, toaletní papír jsme řešili, eh, moderátorka, jo, tady tak byla ve vole. Německá moderátorka veřejnoprávní televize Mixi děkuji za rýsáp. Jo, počkej, to není rýsáp, to je sáp, ok, je hey friend do chatu, vítejte ji. Zní to jako slečna. Uh, tak. Tady ta borka vlastně co dělala, vyzývala k bojkotu výrobků z Izraele, nejen izraelských, ale obecně všech výrobků, které mají něco společného s Židy. Současně propagovala aplikaci, která tyto výrobky rozpozná. Byla vyhozena. Nečekaně. Naprosto nečekaně. Tak. V NATO se diskutuje vlastně eh, nějaký koncový scénář. Že by se, podobně jak Trump, prostě no, že by se Rusům nechal Donbass, Nechal by se jim Krym. Hey! A potom by se Ukrajina ne. nabrala do NATO. Instantně. Aby nehrozilo to, že se Rusové přeskupí a zautočí znova. No. Samozřejmě není to nikde v oficiálních záznamech, ale podle mě je to takový jako legit scénář toho, jak tu válku ukončit co nejdřív, no. Jakože ano, Putin dostane signál, že vlastně se mu to vyplatilo a tak, ale myslím si, že tohle je jedinej reálný scénář, jak prostě mít šanci na, na to, aby se to otočilo a ne, neřítili bychom se jako planeta do prdele. To jsou zase kurva ústupky agresorům. No jsou, ano, jsou, stoprocentně. Jenom prostě toho, když se ta Ukrajina hnedka potom vezme do NATO, tak e, vlastně už nebude hrozit to, že Rusáci se přeskupí a budou pokračovat znova. Protože to je problém v tom, jako udělat jakýkoliv příměří nebo mír mezi Ukrajinou a Ruskem teďka, protože Rusové by ten čas využili na to, aby se přeskupili, aby doplnili techniku, vojáky, protože to prostě větší stát má větší výrobní prostředky a tak. A prostě až by to se jim to zase hodilo, tak by zautočili znova. A tentokrát poučení, prostě udělali by další Blitzkrieg nice na na a tentokrát, jako by to dopadlo líp. Aby na to Putin přistoupil, když se o tom bude mluvit. No, já bych řekl, že to je přesně to, co Putin chce, no. Ale myslím si, že. Nevím, no. Nevím, ne ne nejlepší by bylo prostě, kdybychom. To říkáš každý stream, Pafle. No, říká, ano říkám, ale teďka je tady ta novinka, že jako i v NATO se to řeší nějaký scénář, kde by se Ukrajina jako, kde by fakt jako to příměří bylo, no. Putin neveme další území, až tam ruský nikdo nemluví. No, ne, on si je tam nastěhuje ty rusáky, to nemá problém v tomhle tom. V tom nemá absolutně žádný problém. Myslíš si, že v Čečensku mluví rusky? A mám pocit, že nemluví. A co územní ztráty? No, územní ztráty jsou na hovno, ale jako Ukrajině se to horko těžko získává. Teďka jako se nedá mluvit spíš o územních ztrátách a se mluví o tom, jak daleko, jak dlouho se dokáže Ukrajina udržet ještě. Ne, Pavel, Ukrajina potřebuje atom a Rusko vyškrtnout z burzy. No. Jako určitě, určitě si myslím, že je lepší cesta podpořit více Ukrajinu a udělat přísnější sankce vůči Rusku. Jenže já tomu nerozumím, nevím proč, nevím jak. Určitě bych radši viděl, kdyby Ukrajina vytlačila Rusy ze svého území a Putin dostal jako jasný, zřetelný signál, že se nemůže takhle roztahovat dobyvačně. No. Tak mezdím v ruském regionu Orsku, kde se protrhla hráz. Lidi protestují, protože opět nepřichází žádná pomoc. Putin je pomoct nám. Jo, jo, Putin, přesně. To je jak. Putine, přestaň. Putine, hej, Putine, přestaň. Putine, Putine, přestaň. Já si to musím pustit. To je prostě mým totální. Hej, Putine, přestaň. Přestaň, prosím. Putine, hej, přestaň. Prosím, přestaň, přestaň, prosím. Skončuj s tou válkou, prosím tě. <laughs> Tedy, kdyby se když si Ukrajina nezdá denních zbraní, tak by se na ní Putin tak moc nedovoloval. Je, je, to tak, no. Tady vidíme příklad toho, jak to vypadá, když jaderná velmoc si usmyslí, že zabere nějakou, co jaderný zbraní nemá. Tak, League of Legends chystá obrovský deep mod ve stylu Vampire Survivors. Na to se hodně těším, mám rád lolko, mám rád Vampire Survivors, to je fakt jako legit screenshot, jo. To vypadá absolutně hrozně. <laughs> to vypadá absolutně hrozně. Ale uvidíme, no. Uvidíme. Jestli se ještě umí jako adaptovat se nějaký žánr. Co to je? No to je Vampire Survivors s League of Legends Asetama. V betě. S Vanguardem díky nechci. Aha. No. Uh... A tak jako pomohlo se jim adaptovat na CSko, Valorant je teďka velice populární, povedlo se jim adaptovat na mobu, takže prostě mají mou důvěru zatím v toho vzít nějaký žánr a prostě udělat to v nejlepším. A i, a i vlastně auto žánr udělali dobře. Jediný, co se jim moc jako nepovedlo, tak je Legends of Runeterra, na to se lidi moc nechytaj. i když ta já nechápu proč, protože karetní hra je to skvělá. Tak, pak tady máme Johnnyho Somaliho, opět. Nevím, jestli ho znáte, ale je to takový ten černoch, který chodil po Japonsku a asi prostě streamer obtěžoval tam lidi vyloženě. Nechápu, proč ten člověk pořád ještě není někde zamčený ty vole, odhozený klíč. Chodil po Japonsku, dělal si tam z nich prdel, Hiroshima Nagasaki, zopakujeme to, neserte nás, tam na ně řvála takový. A teďka byl v Izraeli nějakou ženu tam obtěžoval, tam na ní řvá, ale ať to... Bad bitch! Jakože, jo, jako, jako, jí říká, že vypadá dobře asi, no, a že jí zvědí život. Tak ho pak zatknuli. Je, počkej, aha. On tam zazní slovo na N, tak já to nechci úplně to. Nebudu to pouštět celý. Čako je jedný otázočka, dovím ročníkou práci v Japonsku, potřebujeme 100 hodin na vyplnění. Je, hoď si ho tam, ten dotazník. No a to je... To je všechno. Dobře mu tak, zmrdovi asi tak. Protože když se americký a YouTubeři v Japonsku, tak dělají studia jako Logan Paul, tady tenhle kokot. To není tak, že by to byli americký streameři nebo youtubeři, to je prostě tím, že je tam spoustu streamerů a youtuberů a Vždycky, když se někdo udělá nějakou levárnu, tak se o tom dozvíš, ale jinak se o tom nedozvíš, že tam bylo. Jo? Jako je určitě spousta streamerů nebo youtuberů, co byli v Japonsku, dělali to tam tať obsah a dělali to s respektem. Abych negeneralizoval. Power Riot MMO, tam se taky potkáme, až to vyleze. Jo, jestli, jestli předtím neumřu, stářím z Moonstoker. To víš, že to odložili, Riot MMO. Víš, že to odložili. uslyšíme o tom asi tak za několik let nejdřív. Nebo oni to neodložili, to není, že by to odložili. Oni začali od znova na tom, na MMOčku. To se neodložilo, ale restartovalo. Přesně tak, přesně tak. I je to pravda. Dobrý, máte něco pro mě ještě důležitýho? Já jsem totiž na konci. Jdeme si dát guest game. Tohle vypadá zajímavě. Není to Red Dead Redemption. <laughs> já nevím, ta košela vypadá jako v bojský strašně. Mám problém. Začínám to ztrácet. Nehrál si to. Nevím. Počkej. subnautika, nevím. PlayStation 5, PC, Xbox Series, já, já fakt netuším. Kámo, ale tak vidíte to, jo? Vy... Jako nemůžete být zazlí, že prostě v tom vidíme rdr -ko. Akční RPG. Aha, tohle to. Dobrý, OK, ty takhle nové hry tam jsou. Proč tam někdo psal Dark Souls do prdele? Tak co jo. Já to máš i takhle detektivní, že prostě si můžeš vybrat, jestli to ducha zapudíš, nebo jestli to, na něj, jestli to hodíš na něj, že to je jeho chyba, že ho ten duch straší. Kurva, takových dobrý her. Black Rose, za dva gifty cubíky, děkuji. Viděl si, že Netflix jistá Asterix a Obelix seriál? To je před jedním rokem, ale nevěděl jsem, no.

<Víci> to, je vždycky, vždy nejlepší, jo. se vždycky ten koncept, že, máš, že jsi prostě úplně nezastavitelný, ale potřebuješ na tu jednu specifickou věc, nebo máš jednu specifickou slabinu, která prostě způsobí, že to není totálně jako uh, lineární nebo stereotypní. Je prostě, to baví, jak ten člověk je OP, ale vždycky víš, že tam může přijít něco, no. Třeba Superman je dobrý příklad, no. Když ten, u něj už se to jako ohrálo docela, že vždycky, když se tam vytvoří nějaký drama, tak vždycky v tom hraje kryptonit. Já jsem blbá, to bylo dva roky zpět, pardon. No. to toho mistra dubbingu, povají se hodně. Hele, já, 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 jsem se chtěl kouknout na něco zase, co mě bude vzdělávat. Anžíš mi do děkuji, A hlavně jsem se chtěl kouknout na klipy. Potřebujeme udělat si zase prácičku nějakou.